食べるのもさ、通じてて、ne už zodpovědně, zodpovědně. Chceš říct nějaký průvodní slovo? Vítáme vás u výborného zápasu Zora Atletico Praha. To je klíčový zápas, tak si soustředit. Dobře, musíte. Škoda. Zkus. Jo, vole, dobře. Přes dva. Dej to Husovi a dej ho Husov. Radku, kurva, škoda. Tam dává zále rozhodčí, to není. Já vím, no. Musím jít tady, já jsem taky neviděl, tak zvolím. Musíme jít už krok dopředu. No jenže on tady bude se motat, vole, to, takže. No, ale tam za vlastně nevadí. No, já vím. To nevadí, ne, že to zmokne ta kamera. Bro. Já to bude rozhodnout. Ne, nepuš ho. Dobře, Honzo. Ale ráno, v klidu. V klidu, neřeš to. No, žlutou, ne. Ty vole, rad. Nevím. Dal mu? Ne. Dal? A co rozdíl žlutou? Ještě žlutou. Ale co tam Radek bával a kukabal, vole. Synchronizoval, ale. Kopanej. Protože máme mít míle. Ne, oni, on ho fauloval. Vždyť se drželi za... Pojď, postavíme to, soustřeďte se, každej svýho. Tři, dva dosti. Záběr na Ondru, je tam, za ním je Honza. Máš tam, vole! Radek, Ondra, Machu. Tady na střídačce je Kuba, Ondra. Oj, zdravím všechny, vole! A Pavel. Zada! Ne, na hovno. Nevadí. Ty vole, ten golman bude tě navědět. Pojďme zkusit střelit z dálky, bude to kouzat, chci. Vem ho přes ty nohy, říkám, kurva. Voda, pěkně! A je zíme! Hoši, a pojďme pak střídat rychleji, jo? Ať tady neopustou. Pojď, Pavle, ale hoši, buďme na chystaní, osledujeme tu hru. Musí, tak to se znesnou podle. Pojď hejem, vole, klid. Tak pojď hejem, tak se lezej. Že? No, on měl střelit, ale dobrý. Ale ten golman nic nechytl, ten vypadá jako... Pojď, Pavle, pojď! Ale hlavně, on si prostě nevím, ani toho, toho jsem se bál, vole, toho tam přes ruky, vole. Ten o toho na obraně, nebo dobrý, píčo, nejvysoký, píčo, rychlej. Dobře, Honzo. Dobře. Pojďme, Kuba, pojď. Super. A velký návrat na ligové trávníky. Tak si stopni nám rychle. Pěkně on zízo teďka zabránil. Jo, jako. Pojď, Pavle, pro sebe. Pojď, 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 atakuj, on nevymyslí nic, vole. No, Radku. Dobře, Ondra, výborně, Ondra. Ještě se hraje. Hry, hry, si ho, hry, hry, hry. Pavle, ten stopping, vole. Pozor. No to nemůže, ne, pane rozhodčí, volat pust. Pojď, pojď. Pane rozhodčí. A co? Pojďme, hraj, pojď, hrajme. Záda, Kuby. Jo, větší vepředu a větší vzadu. Než přijde Jirka Heller. Pavle, to je čas. Dobře, dobře. Bude zima, bude nás. Co se mnou bylo, tak to bylo. Bylo, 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 jsem říkal, vole, už to mám zatěžovat, když to bude dobrý, tak můžu... Radši tak, radši tak. Zastavíme tam, bacha na to, protiútok! Bacha na to, vrátíme se, hle! A tě vlastně sevka, pičo, v té hlavě. Hoši, Rado, taky pak pojďte, Ondra, už tady svoji hodinu, vole. Pojďte do toho.
Ondro, dobrý, jo, dobrý. Váro, dva. Ondro, taky jde. Čili, když jsou čtyři už. Sorry. Co se sem? No jo, no, ale oči, když to nepisujeme, hrajme, jako nadávání nic nespravíme. Dejte, vole. To říkám celé. Ale jo, ono to klouže, víš co, to, a my s tím budeme mít problémy, ale musíme to zkoušet, tady to dneska budeme volat o ta síle, vole. Naše, nestíhne, nestíhne, naše. A zůstaňte, jde. Tamhle, ale oči, tam. Zkus to! Jo, ale zkus, dobře, aspoň zastřelil. Škoda, dobře. Pěkně, Ondro, jsem to hodil. Kurva, mě asi upadne ruka. To by taky asi, že je Miro, vole. Já mám úplně omrzlou ruku. A to držím tady parapet. Ondro, musíš ho přerušit. Červená zám. Pískal, pískal. Dobře, ale Pauli. Pískal tam, ale. Aha, tak teď jsem nevěděl. Kde? Já jsem taky myslel, že pískal. Nevím. Musíš ho pískal, nevíte. Pak ti dá žlutou, že vole. Či pozor na to. Bude říkat, jak to tobě řekl. Třicítka. Jsi nahluchlej. Jsi nahluchlej. Jsi trošku nahluchlej, ne? Na piči, to je ten, že? Tady, no. Dobře, Pavel. Super. A zase, každý svýho. Já doufám, že ta taška je to nepromokavá. Tak co mám já toho na zády? Protože já tam mám fakt... Mobilu tam mám. Pojď, zkus to se. Je tady mohle, pojď. Máme, no? Postavíme to, ne! No ne, musíme se střídat rychle, oči je zima. Točíme to už, vole, už to tam se dlouho. Kurva, Juro. Skoč. Pěkně, Kubo. Naše, naše. Zara. Dobře. Dobrý gol. Přidáj, Juro, 2-2. Domluvte se. Vy zaplé, dělej. Jo, to Ondro tady jde. Oči, počkej, počkej. Počkej. Nešel, čo ho zdal. Tak Ondra, vole, Ondra neotekne. Který Ondra? No Pavelka, ne? Já nevím, já jsem... Čo ho zdal, vole. Tak on tady ale vyběhl a netekl si tam jde na to hřiště, vole. A ty tam jde? No ale tak odešli dva a šel tam jeden. Tak ale on jenom házel auto. On než Ondra hraje ještě. Škoda. Otoč, otoč. Zkus to. No. Kde je Husa? Ty vole, hraje. Dám ti na něho záběr, počkej. Vidíš tady. Aha, ale slušuju tu slušku. Pojď Husa, pojď! Sluši, no. Pojď, super. Dám taky možná něco, něco jinde. Vyhra na brejky, vole. Ale to nám může stačit, vole, na autobus. Jsi máš hlavu? Co? Vazí. Ve druhé zále. Pojď! Jo! Jo! Ale pěkná polnice. Se střelec! Super. Tam je hoši zodpovědně. Pojďme, obrana jede. Radek. Furt hoši zodpovědně, jo, vzadu. Taky mi to... Pojďme, pojďme, Bila. Musíš. To byl krásný gol. Super, naše. Máme. Teď hrál on. Tak pískl, hraj usi, soustřed se. Ej, vole, on říkal. Já vím, kůčka, no, ale to je jedno. Prostě pískl. Pojďme! Dobře. Ty vole, to je na policie, da. Ne, to na policie není za tebe. To je zapsaný, no. Tak napíšu reportáž. No to jo. Na co? Na než z toho zápasu. Budu mít to ostala Oskara za kameru. Pavel. Pěkně už. Bude Oskar za kameru. No, Oskar jo. Oši, zařvěte si jde.
se udělal on tým. A tak by aspoň běhá, kurva. Jo, a pak tady vyčistí. Ne, pojďme otoč. Postav se před balón. Otoč! No, máte si dobu. Dobrá, to bude všípat. Teď je to 5. 5, 7. Dobře, Radku, dobře. Vrma, vrma. To jo, počkej, jestli takhle u betonu je zde mezi. Ty to vidě, vole, Jirko, 11. Jirka běží. Že prší, vole. Pozor, prší. Pojď, Pavle, pojď. Ale, dej tam, kurva, Dario. Kurva, dí do piče, vole, s tím dešníkem, vole. Juro. Slyšeli jsme, sorry. Kurva. Jo, to vždycky mrkneš. Pak nebude na Oscara, vole. Dobře, hoši. Jo, můžeš, počkej, dám. Jo, dej si to do té tašky. Je tam asi tak 10 peněženek a 5. Pojďme, dobrý to je. Taková cená taška. S tou taškou, kdybych odešel po zápase. Tak... Pojďme u to. Juro, do hajzlu. Miro, do piče, tak vole, nejsou. Kazíš mi záběry. Sorry. Máš komentovat. Hoši, a pak taktiku, bavu tady svoji hodinu, vole. No. Neprojde. Jo. Myslíš? Hoši, dám tvrdá. Radku, vole, to je zbytečný pohled. Dobře, Ondro. Záda, záda. Dobrej malo. Škoda. Ale pěkně, Pavle, zop. Ten větr do toho, kurva. Teď říkáš, že to stane. Já ne, já ne. To no? To se to trvalo. Rada meteorolo, půjde ho. Do problému, Honzo. Honzo, kurva! Nevadí, pojďme hrát. Honzi, ale pozor. Nic se neděje, pojďme furt hrát. Nevadí. Tady se pojďme furt hrát, co už je to. Jedna, furt, začínáme od toho. Pojďme, nevadí, otoč, otoč. Přijde ti, Kubo, přijde. Rozeberme to. Zbraň, to dělo, já jsem to maštal, dali jsme teďka, tohle je 10. gol ve třech zápasech a z toho jsme dali. Hoši, a takhle to hrajeme, jo? Takhle hrál ty. Dobře, Kubín, a? Dobře. Hoši, jo, a furt se zase soustředíme. A teďka pozor vzadu, bez nějakých pičovin. A zase, dobře, pojď mu dole, Nilbro. Pořád, že to bráře chodí, dneska prostě to nemůžeme. Skuzu! Kota. Dobře, dobře. Pěkně, Ondro, dva pěkná střela. Pěkně jsi to zkusil. Pánte to, ty vole, pojďte všem. Kubic, musím jít, Ondra. Super. No. Ondra, super. Zada! Aha, dobře, ale, dobrá akce. Není, já vím. A to měl na levačku, ne? Neměl to kuma na levačku.
moc, vole. Ale dobrý, dobrý, zkoušíme to, chlapi, jo, zkoušíme furt. Super. To si to užiješ, jo. No, to je prostě těžké, jo, pravda. Dobře, Kuba. Bylo super. Mě to normálně bolí ruka z toho, bravo. Miro, neříkej, že tebe ne. No taky, vole, tak... Tak se to přenej do druhé ruky, ne? To si právě, že blbě natáčel, bych chtěl otočit celou kameru, vole. Ondro, Kuba! A tak asi je pěkný polečas. Tak je mu zima, vole, jak se musí zahřát. 4 hodiny nebo jak dlouho hrát, nedlouho ne. No, 4 hodiny, co znám tam. Pojďme, Ondra Kubeč. Pěkně musíč, vole. Druhý gol. Dobrý gol, ne? Jo, jo, jo. Super, a tak to musíme hrát, když co, prostě nebude dneska kluzer, jak svině, vole. To házel byl ten aut. Já? Jo. A fakt se otočil, ale už fakt, jo? To bylo slyšet, já se to nedělal. To lupnutí. Jo? Ne. Házíme, házíme! Já jsem takhle jednou dostal gol a soupeř řekl, že to tečoval, tak to uznali. Tak, tak. Tak to je o fair play, jo? Myslím, že přesná, nebo řeknu, že jo? Nevadí, dobře, stačí. Dobrý, dobrý, ale to je ono. Pojď zase, sformujem to. Dobře, to je ono. Nic za něho nespožíte, on vás vždycky udělá. Fakt jo, balony do píče, žádný výmyšlení. To zkoušel jsi. No, já jsem nevěděl, jestli je za mnou, jak jsem teda nějaká pryč, jo. Stane se, nevadí. Pojď, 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 Andro, pojď si pro ní. Dobře jsi ho zkusil. Protáhl golber. Halo, do píča je to. On udělá klidně i tři hráče. Barano, Andro! A zdržuje. No je trošku mokrý, vole. Není z cukru, ne, ta kamera. To já vím, co mě rozumí. Ale bolí u kolena, vole, z toho stání ruka, mě mrzne. Osvol, osvol, k němu, oši, stvojme. Hej, za vám! Dobře, Ondra. No, super. A zase, jo. Dobře. Takticky, jo. Hej, hoď vám! Umí do toho vůbec kopnout. Jako ho, vole. Umí do toho kopnout. Jo, umí, vole. A to kopal levou. Já bych kopl do toho. Pozor na to, hoši, blíž k ním, vole. Blíž k němu. Hoši, pojď sám, pojď sám. Mám balony na hřišťu, nemůže se hrát. Pozor na to, tady, vole. Já jsem si myslel, že teďka trefilo do toho balonu, vole. To by nemohlo přece platit, ne? Nevím. Tak jako kdyby trefil balón, který tam nemá co dělat. Jako Miro tady není Liga mistrů, že jako když jsou dva, tak se má pískat, že? Na hřišti, jako dva balóny. Co Ondro? Ondro, háš? Jo, však máme my, asi myslím, ne? Černá? Já jsem myslel, že my, protože... Nevím, nevím, pojďme, ale hrát furt. Radě, těsno, těsno. Abych se podíval na... Nůžky. On je vystřílený. Kurva, Rado, bez ruk! Tam šli, vidět až odsaď, vole, ty ruce. Ruky, když ho tak tlačil, vole. Pozor na ty ruce! Hoši, a pak to protočte, tady už stojí o hodinu, vole. Točte to rychle už, chlapi, vole. No tak to stojí o metr od toho balonu, vole, to je musí posunout. Pojďte čtyři tam, vole! A k sobě, vole! A Ondra bude stát za zdivu, ne? Hoši, ojo, dozdí, ojo, čtyři dozdí. O. To. A pojďme to protočit. Měl špatně postavenou tu zvěď. Už je to dlouho, vole. Tak nejno ještě. Či zrychlíme to. Ale trefil to pěkně. Trefil, ale zase zeď blbě stála. No, zeď blbě stála, to nesmí přesně. Ale Radek, vole, nebo nevím, on mu. Chtěl tak opnout DP, na Granado třeba. No tak... Bol se on úhlou. Nevadí, nevadí, pojďme, rád furt. Rado, ale zůstaň, vole, nechoďte tam všichni čtyři. Jirko, do vápna. Nebo Jura, ať dostane, to je jedno, nějak se domluvte. Ne, Jura, ne, Jura. Rado, ty musíš nějak přerušit. To ti ne... Dobře, Radku. Honza, pojď. Jirko, jak se já se postavil. Pojďme. Honza poslední. Nechpět tam na sebe! Vím! Dobře, dáte vlastně. Škoda, já si myslím, že tam je Ondra. Pojď, je, utok, utok! Zrychlí to a začnem hrát! Padal, ne? Jo. Nepřiznal se, jak hrajme! No,
to tam dykej, nic tam mával, vole. Počkej, ten náš balon, tak to je oranžovej, nebo žlutej, musíš... Já vím, ale mě to pak začne kapat na tu kameru. Tak já to nedělám na schvál. Děláš, já si to myslím, že to děláš na schvál. Já si taky zabranej do hry a taky mě tu ruku neudržím konstantní volební. Ale měl bys... Mně stačí, když to tady na schopu nebude kapat, víš? Tak já tady nebudu kontrolovat kapička, jestli tam vypadá, když prší, stejně to neprší. Já vím. Pojď to! Přeruža. Dobře, Ondra. Pojďte na brana, Kuba. Což mě... Přeperu. Já nenechte tady pak Honzu samotný osad, já ztratím nebalou. Dobře, Kubo, pojďte ve dvou. Pojď, Pavle, zaber, škoda. Záda, záda, dva. Záda, Kubo. Záda, Kubo. Dobře. Čo? Ale podle mě tam mohl do toho jít. To je zase na to tvoje peltaj čurák, to je vole ještě dobrý míst. Prý halus, vole. Ale řekni mi, až to budeš dělat. Nen, super. Na zakázání. Do piči, já jsem se to zbáčkl, vole, teďka. Ale udělal to pěkný, že? Kurva, euro. Hej, Miro, do prdele, vole. Ty se nakláníš, já tak já se musím, vole... On tady je, Kuba, počkej to! Škoda! Pojďme, obrana! Počkejme to rychle, škvapi, kurva, musíme to točit fakt rychle. No, je zima, vole, tady umrzne, všechny z toho, co bylo dělat. No, já vím, no. Piče, to bylo moc rychle. Přesuji. Jo, dík, vole. Dobrý. Tak to neprší, ne? Tak jo, vole, tak celá kamera je pokrá, vole. A zase, tady hráč, Kubo, ale pozor. Jo. Ale to bylo špatný. To je ono, tam to je škoda, že tam není teč. Dobře, zara. Bok. No jasně. Zkus to. Koror se prostě neudělá, vole, prostě. Kurva. Dobře, Pavel. Dobře, čas. Musare, víš kam? Ondro. Pojďte před bránu, pan. Stíhneš, Husí. Tak tam je evidentní, že to nikdo nehraje, vole. Rade, vole, drž hubu. Teď to nebylo vidět, vole, já jsem teď... Pravý bůh! Dobře, Ondra, předstup. Moje super, no a vole. Já taky, vole, já tady držím dešník, vole. Matěsno! Já mám úplně rudý ruky. Prstičky olezly, vole. Hej, devítka, jo, Ondro, pozor, až bylo, vole, 40, bylo dneska minus 20. Dobře. Tak, pevno, Ondro, super. Ale po zápase, Rady, jo? Vole, volejte si. Nevadí, postavíme to zas. Ondra, jak tam šel, piču, měl pět bombu do hlavy. Tak je to golman, ten musí zbourat všechno, vole, to zas. Bez pardonu, vole. Teď je to, vole. Náš. Ne, to je náš, myslím. Čo, ty se hodí Brazílii. Vítrestej, či to na kabete? Kolik mi do?
Tam musou být ty kapky úplně smažené. Tak prší, že jo? Ale hovno, kdy to držím nad tím, vole. Mi nemokra hlavou. A hovno mokra. To je to těžký zápas, těžký. Perome! Pavle! Máme. Nevadí, pojďme hrát, vole. To dal 87. Pěkně, Ondro. Máme to natočený, my ti to pak pošlem. Ale pěkně ho vyšlo. To jo, pěkná střela. Pavle, čupno, to je ono, ruk? Nebo se. To je Ondro. Ondro, ne. Ale přes těmu, no, nakrát! Zara, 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 zara! Ondra, mám on druhá! Tyjo! Jo, naše špary! Jsem myslel, že udělá stahovačku, jak Robin. Obrana. Já jsem čekal, že udělá nějakého Robina, ale natáhne si to položícího bránce. Jsem čekal nějakého Robina, jak si ho tam si dáš na pravačku, vole. Dobře, Jura. Dobře, musí. Ale to postavíme! Dnes budou budoucí. Ještě tak 3 minuty, 3-4 minuty asi. Ne, 3 minuty asi. Tady to trošku dál. Přijel do brankáře někdo. No a to by tam museli dát ten balón, vole. Kdyby tady byla nějaká střídačka, jakože prostě se spíš kojem se to dobře natáčí. No to já věřím, že. To je ono, Honzo, super out. Škoda, tam to stačilo jenom líznout. No. Už jsi za tebou si. Dobře, máme to postavený, rozebereme si to. Hoši, dva na jedné straně. Radku, kurva, to je žlutá. Radku, to bylo zbytečný, vole, už pohře, vole. To tam zmasakruje, vole. Hlavně, ať nedostane červenou oši. Ne. Dobře, Radku. Hore do nohama, hore. Oši, postavme to, ale. Dlouhý aut, půjde aut. Útok. Ondra Kubeš. Tak každý musí mít nějakého sezníka. Jako jo, ale ne, takový zbytečný. Máme, jo. Pojď, postavíme to. Hoši, my to vydržíme. Dej ho, Radku. Gol! Ne! Ty vole! Hlavně mě to vidět, že vole, už máš to. Ale já se to nebudu vidět. Radek, neskrt. Máš to. Pozor. Jako to bylo zbytečný. Zase. Už to tam nemůžeme rychle. A tak jo, ty prostě máváš, ale já tak mě mája, vole. To fouká vítr, vole, tak já to... Tak to musíš udržet. Zkusme to poslat. Konec. Miro, teď si to držá se tady. Ty meraš? Dobře. Jirko. On kousí, že? Super Honza. Super Honzík. Super. Posuň si tu branku, Ondro, ty vole. Dobře, ne, to je vlastně... Ježiš, to je debilní tohle. Víš, že to má tu bílou čáru? Na té brance, víš? Dáme gol, borci! A ona je posunutá na čáře. Kubo! Platí ta žlutá. Kubo, ona je na čáře. Ale že to je blbý, že mu to prostě tam může... Jo,
jsi takový na hovno. Tohle něho vytáš, super Ondřej, super. Dobře. Super Ondra. Super to tam stíhá. Myšlenka dobrá, on tam došel, ale skvěl to krásně. A teď to pískneš, vole. Ale jak to bylo tam na naší straně? To už byla hra v proudu, že když tam byl ten druhý balon, tak nemůže písknout v kuce. Přeruč, přeruč. Záda. Wow. Dobře, Ondřej, dobře jsi to pokryl. Ještě jednou, vole, ještě jednou. Při bránu, pojďme! Dobrej balón, škoda. Zkus to, Radku. Pěkně, Rady. Pojď, stop. Obrana. To nemůžu. Super. Dobře, Radek, to je ono. A pojď, postavíme se zpátky. Druhá obrana. Škoda, Rady, ale pěkně. Dobrý. A postavíme to, jo? Pozor na to, Šík. Přijde ještě jeden. Vaši řekl, odbojte, jestli si to... Zase zpátky, pojďme to postavit. Zada! Naše, dobře. Ale pozor na ty zbění. Pozor. No. Fauly? Nech to Kupovi, ten má dělo, vole, v té noze. Však jo, ten měl dělo, vždycky Kupovi více jeho pověstí, vole. Do vinky. No. Tam jsou dva, teď to může poslat. Pečovaný, dobře. A nespíchej, ne. Ondro, kam? Kam dál jste říká dobrá, vole. Škoda. Páky. To překopu, už je. Už já tak zase nemůžem dělat tyhle primadonky a chodit si pro to, vole, já nevím, 10 minut. Tak 10 minut ne, ale nemusíme pro to sprintovat. Máme vyčovat 20 minut. Já vím, ale každá vteřina dobrá. Pojď, zkus to, Juro. Škoda, tam změli do golmana. Chce to uklidit na 3-1. Super, Juro. Super. A i Ondra to vyřešil dobře. Pojďme, útok, jeden. Rysa. No, však za chvilku je. Dobře, Ondra přerušil vlastně. A furt svým Ondro, nesmí ti nikam utíct. On si to pokryje. Dobře, Husí. Super, a zase, pozor na něho. Až k němu, až k němu. Super. Naše. Dobrý, to je ono. Super, vole. Juro, pojď to držet, vole. Juro, ty vole, jak já mrzám úplně celý, vole, tak... Pojď, klepni si. Pojď to raz, pojď. O, malengo. To bylo. Pozor na to. Dobře, Ondra. Pro sebe, super. Otoč. Pojď, sedíme si na balón. Ještě. Teď se to otevře, zkuš to. Střel, proč se zastavili, škoda. Oni se nedomluvili, vole. Nevadí. Škoda. Oni se nedomluvili. Já vím. Nevím, nevadí, hrajme dál. Kuba to měl na dlouhou nohu a Ondra se prostě zastavil. Dobře, Roger. Máme přidat, vole, vlastně. Ne, podle mě hál. A
ale... to je, vole. Už je zpátky, Ondro, Kubo, musíme zpátky! Dobře. Ještě je Pavle, Pavle. A je obrana. Radku. Je Jirka, hele, tady. Pojď si stoupnout po dešní mít zima. No, tak no. Tady máme dva dešníky prázdný, vole. Dobře, vybojoval. Jasnej faul. Nevadí, nevadí. Počkej, on to pískal vol naopak. Nevadí, nevadí. Hlavně se soustředíme na nás. Sportovně. Ještě jako bylo hrstý, jo. A ne, tak on mu ho posílal tomu. Já vím, ale tak... Dobře, Honza, to je ono. Ano, dobrá, dej. Co jsi dělal? To bylo, vole, vedle, jak to šlo do prdě. A oni se zdržou sami, vole, ty vole. To je takový zdržování, takový, vole, nechtěný, ne? Dobře, Radku. Dobře, dobře. Čas, máme tečovaný, ne? Netečoval, pojďme hrát. Zase, každý svýho. Dobře, Ondra. Pozor na to, nevadí. Hoši, můžem balón, prosím. Golman, balón. Škoda, huso. On to vytáhl? Vytáhl golman. Ty vole, škoda, že nebyla prudší, protože to bylo. Jo, to letělo hodinu, no, ten balón. Škoda, ale pěkně to myslel. Teď co zvědavý, hlavně Honzo, zůstávej, nechoď tam. Ale dívej, oni tam jsou všetci čtyři, tady to jde krásně fakt poslat. To už je po několikáty. Ale nikdo. To... Začalo se podívat, fakt jo, tentokrát. Nevadí, pojďme, hrajme! Moc neprší, co? Už ani tak ne, no, jako tak prší, já ale... Ještě není to moc příjemný ten větr. Nebá musí. Kdyby byl ten větr, vole. No ten větr je nepříjemný. Je člověk mokrej, no přesně tak. Pavle. Dobře, Honza, to je ono. Přesně tohle jsme chtěli. Jistota, žádný vymýšlení pičovin, jenom to práska do hajzu ten balón. Asi si udělám trenérskou licenci. Na nás. No. To je ono, Honzo, zase, super. Mám to tak, vole, jak oni se jmenujou? Atletico. Atletico, vyhrajeme v Chelsea, vole. No, ale, ale začínám to, vole, začínám to. Práska byla do piče, stačí. Radis, pozor na ruce. Ruce ne, v obličeji. Vojta je rapel, vole, ten za chvíli začne. Radku, kurva! Radku, dostaneš červenou, vole, potichu. On má, vole, krev v obličeji, ne, tak asi. Tak já vím, ale nemůže, a i kdyby měl 1000 vyražených zubů, vole, tak nesmím nadávat zprostě, vole, dostane červen. No, pozor na to. Škoda! Díky, Aši. No, přiznal se, super. Kdo to jen krotečoval, jo? Asi jo, já nevím. Sed na ten balon, nepodávej mu. Rade! Vole, Radku! Co děláš, vole? Ty ten Radek, vole, co s ním je? No, Rade, co děláš? Pak, hoši, někdo se natřijte, nachystejte, vystřídáš Radka, jo, a těch klid. Pozor! Rady, pojď na chvilu dolů, pojď si odpočnout. Pojďte jeden. Radic, já vím, ale v klidu, nesmíš dostat červenou, já vím. Či pojďme dál od té lajny. Pusti, vole, škoda. Pojď, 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 Kubo, nesmí. Dobře, on musa. Kusí, to jim dal balón, vole, zadarmo. Nevadí, nevadí. Hoši, tady, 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 hoši, tady vlevo.
němu, Pavle. Druga! Ale pojďme, máme to bylo jisté. To je 3 na 3. Faul! Pojď, Pavle, makni! Ondro, uklidni to, jo? Uklidni to. Pojďme útok. Píče, takový loket, ale vidíš se to, vole. Ale radši, že to má žluto. Pojď, jde, ještě. Ale Rado, vole, nenadávej, jste žluto, vole, a... Jo? Já bych se na tebe, pičo, v té situaci, vole. No ne, pičo, on skočí, vole. Ale už je písky, ale ty mi nenáží, pičo, no tak ty, vole, co? Normálně bys dostal žlutou, vole. Ty nás obsala bicer na to, vydržíme to, vole. Já jsem ukopil žlutou, kde seš? No tady, tak protože ty jsi tam, vole, začal tím zase šermovat. Tak já se soustředím. Já vím, no a teď tady nemám, vole, jak on to nemusel probovat. Jeden, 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 útok! A když vezmeš pičo, to se nikdy nezmí. Jenom se mi žlutou, vole, já vem do cen. No a jdeš, sorry, aha. Vidíš to. Jo, fakt pozor oči na to, na ty keci. Sorry, Ondro. Máme to dobře rozjetý. To je ono, Kubo. Žlutá. Musí taky řekni, ty vole, trestný střílení, vole. Pojďme, soustřeďme se na hru očí. Já bych dal trestný střílení, že šel stát. A ty si proti okamžu. Ne, vole. Ne, nebudu. Kde tady stojí někde. Bruno, já můžu. Zara. Zkus to, Joro, seš rychlejší. No, taky, vole, ale trefil balón, no. Dobrý, pojďme. Jirko, super, vole. Ondro, pojďme hrát. Pojďme hrát, soustředíme se. Dobrý. Ale čas. Tak by měl tam jít, že vidíš, že se chystá. Ne, to je nevětší, že hrá vysokou nohou, vole. Nebo jak je to, že? No. Vysoká noha. Ne, to je jedno, hrajme. Soustředíme se, Oši, fakt na sebe. Oši, za váma! Ondra. Oši, šli jste dva po jednom. Oši, domluvíte se vzadu, vole. A pozor na tu, velvo to jedničku. Oši, on tam byl úplně volnej na druhém křídle. Kubo, až k němu! On si ho udělá, vole. To udělá si dráča, vole. To je ono. No tak. Hej! Auty. A vy co? Pojď, golman. A blíž k němu. Tak, čas. A tady bylo vidět, vole, na tom přesně, jak on vůbec se nevěnoval balónu a šel po Kubovi. Viděl jsi. Dobře, on. Zkus to. No. Hrej! No celý na Ondro, zůstaň za... Škoda. Rožek. Dobrý, máme rohy. Čo, ale tady to viděl, na něj netrefil balón, vole. Normálně musel... Chceš jen nás hrát, nebo kdo to byl, že naskočil. Nechoď tam. Zapiš to, napiš to, Ondro. Hra, Kubo. Ondro neumí. Máme, dobrý. Tak udělal, protože... Ty to mě nespracoval. Bráno! To šlo po zimě. Než bylo to celé, kdo hráš a šel bych všechno. Beru zpátky. Dobře, Juro. Zkus to, pošlu to. Ty pičo. Ne, tam nic nebylo. Pojďme zpátky, zvedáme se! Pojďme! Jirko, ty musíš zpátky! Ondro, uklidni to. To je faul, Loši. Dobře, Juro. Zkus ho, musíš do skin. A pojď do vápna, můžeš. Dobře, Ondra. Ale jo. Dobře. Dobrý, Ondro. Mohl si to vzít do vápna, víš co? Mohl, to nebyla malá. Ale to by nestihl možná do toho vápna. Dobře, Ondra. Dej mi to, pojďme to protočit, chlapi, on nemůže. Hoši, nemůžu. Utok! Ten to už je. Neotočí se ti, tak? Dobře, musí. Úsměvný okamžik, natoč to, vole, kaničky v sobě. Bo, pojď, zkuš to před bránu, máš silu? Co to byla silu? Pojďme všetci tam. Musí taky tam, pojď. To bude cílený, zkuš to. Ondro, zůstaň trošku vzadu, pojď. Ne, to je bezrazný. Chci hovnu, vole. Musí být. Pojď, Huso, mať. Super, Kuba, to je ono. Kuba, braň, musí to brát. Bez ruk. Oši, ale k němu. Stojte tři u něj, no.
Ne, nic, tady se pomluváš, vole. No? Ale nepol, ne. Byl? Ne, ale jako říká to. Hej, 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 záda, záda, kůl. Kubo, to je přes střed, vole. Dobře, dobře. To je přes střed, vole, to bylo okatý jak prase. Pojď, postavíme to zase. Dobře. Naše ještě hrál, ne? Ondra, Ondra. A podrž. Ne, on to. Podrž, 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 Julku. Pojď mu, Kubo, pojď. Pojď to dopředu. Máme hlavu! Co to bylo blbě hozené? Nevadí. No, tak to si tam nech, vole, někde do kina, Vojko. Pojďme, obrana, dva, oba dva. A hlavně pozor na ruce a na fauly, vole, zbytečně. To si tam nech někde do kina, vole. Tak, vole, viděl jsi tam padá sám, vole. Tak já jsem to neviděl, vole. To jako při každém kontaktu nemůže padat. No, může, ale jako je to tak. Tak je to jako takový úsměvný okamžik, že? Ty píčo, to vole, to se málo kdy vidí. Dal mi kartu nebo ne? Nedám. On rádi nebá, vole. Nemá, že? To zase nebyl tak hostitý. Hlavně, počkej, ještě bude úsměvný. Já jsem volil, že jsi měl balon, bo. Je to fotbal, jako zalzo přes nohy, to jo, ale... To jo, ale jako tam... Svezl to lasadík, no, vole. 3 cm od mě, vole. Svezl to lasadík. To jo, no. Taky tam dáš to, že kdyby spadl a zůstal hrvá, tak myslím, že by se do toho dostal. Jo, tak kukučka, to je prostě fotbalista, on je dobrý, fakt jo. Škoda, píčo, dobře střílej. Protože tam vždycky proletí, vole. A pojďme, pojďme zpátky! Škoda, ten tvůj tady přímá, Kubo, proč jsi to nekopal, nebo jsi to tam jenom tak nahodil? Tak já jsem, vole, nic Hanzo, nesmí! Já jsem myslel, že, vole, že to tam vezme v těch rukách. Tak se ještě, vole, počkat. Nevadí, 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 nevadí. Ono, počkat, to bylo dosa, on to mě daleko dobrá. Nebíže, ne, to bylo, počkat, to je... Oči, ale proti, se rozestupujete, to sám, to je to na zákon. Rady, vole, Rady, pozor na ruce. Pojď, Radku, pojď, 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 pojď. Tady bylo má! Ale střelu má dobrou, teda. No, co to je? Čau, vole, dám už dvou. Já si myslím, že ne, ale. No, mě nevadilo. Ruce tam nebyly, ani noha, nic. Dobře, Rožek. To je prostě tím, že má tu žlutou. No, ale jako... Je to ho, on prostě... Za co dostal? Jo, za to zestřel. O, jezí, má super klepu, vole. No, Miro, taky, vole, nemyslíš. Kamera se klepe. Je to to. Tak vy jste byli. Škoda, škoda, husar tam byl. Hajzlo. Ty vole, když to teďka zaměřím na blízko, tak to je super přepe, vole, to ani pozná, kdo tam je. No. A mě jste nadávali za to. Tak protože ty jsi, vole, bylo teplíčko pěkný, vole. To jo, no, ve Slavovině je vyhřívaný lavečky. Jo, ne. Jsi tam prděl, vole, pod sebe. Bylo teplo, no, svítilo slunko. Mám, vole. Škoda, že to bylo ty, ale ne. Mám, vole, a to pouští, vole, centimetr vedle týčky. On je silnej ten Kukučka, to je hráč, vole. Dobře, Radku. No, to bylo, že udělal tak dobře. Dobře, Rady, super. Teď spadne, vole, ten gol. Pojď zase to postav. Další dva u jednýho. Dobře, Ondra, a podrž. Uklidni to, uklidni to. No, takhle. To je odevzdaný. Ondro, podrž si to. Obrana. Jirko, už to můžeš dát dolů. Juro. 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 Deštník můžeš dát dolů, už neprší. No, může to OK. Šilevá, jo, husare, tvůj tam. Půjde ještě tak 10 minut? Jo. Pozor, pojď před balón, pojď. Teď natáčím 20 minut a začal jsem to natáčet po jejich první akci, což bylo pár vteřin, takže... 10 minut. Ještě pak pojďme ten útok dolů. Dobře, Ondra. No. Hej, rozhodčí. Dobře, po druhý, ale. Radku, ty budeš taky bratku. Pojď, soustřeď, hraj, hraj. Vy jste mistrů, aby jste zvládli zaněvaný hráče. A tak
promiň, že tak 99 zápasech je, ale. Vy jste ten stej, že jo? Hoši, pojďme hrát, soustřeďme se na sebe. Doprava! Vydoleva. A jak to, že volby tam šel, tam byl evidentně ta Ondra balon. Ale i kolem té kotník, šlo to slyšet, to zase. Šlo to slyšet. Oj! Dobře! A věš, ty dva! To vole, sundá, sundej ho se, ty jo. Bylo dobré, bylo, ale protože... Přeruš, super. Čas. Ty vole, Juro. Já jsi prdel. Tak zdržuji. Jirka, vole, jsem se dostal. Juro, ale to bylo hodně okatý, vole. Tak já jsem si nějaký kopnul, vole, teď jsou taky součástí zápasu. Dobře, Kubí, ale to neskýhneš, vole. Škoda. Pojď, Kubo, ale! Poši. Vracejte se, Kubo, vracej, rychlej! Dobře, on. Kurva! Běž! Běž, foliste! Pošli ho. A ty! On si to předkopl. Škoda. Nevadí, ale pěkně se to vytáhli, Joši. To byl rychlej break. Musí vzadu. Pak už pojďte, vole, tady kluci stojí hodinu. 10 minut necelej. Kluci už tady stojí fakt dlouho. Hoši, a vzadu, Honza. Ondra Kuby zraje v teplákách, vole, teď jsem si toho všiml. Bylo chladno, říkám. Jako je chladno, jo? Ale v teplákách. Můžem, ale taky už pojďme, Hoši. Fakt je tady Jirka stojí s nás Pavlem dlouho strašně. Ondra Kuby taky dlouho. Jo, že to je jedno. Pak až byl to jedno. Tak Juro, tak se nechystej, jo? Už bych já na něho houknu, ať jde domů taky. Jo. To není Ondra, komu chodí ty kuhuš? Škoda. Hoši, zpátky, jdem dolů. Škoda, hned zpátky, hned! Vracejte se, i když hráči se nevracejí jejich, tak se vraťte. Pak jim nebudete stíhat. Ondra, už pozdejte ho. Harci, pojďme, poslední 5 minut. 6 minut, jdem. Vyš v lajně? Hoši, pravá, jo? Tak, pořád, no, tak pravda. Jako správně by mělo být asi 7. Dobře, Ondra. A Ondro! Pak taky! Kde se jsi zrobil? Jsi ten oranžový scén a hovno, ale tak... Já bych hrát takovým, to je japič úplně. Dostala se ještě. Mimo, dej! A japič úplně. A co, ale jediné. Tak když to žili v poli... Taková pizka, vole. Ty vole. Hej! Pavel, my můžeme vydat kuku. Super! Dobře, máme! Dobře, rozhodčí. To plácel do hlavy, fakt. Jo, když ti to razilo hlavu. Out! Do... Pane rozhodčí, já se nechám ty pičo, Pavel, to samozřejmě ještě tu. On si to dneska to špatně. Hoši, proti! Super, dobře, super. Dobře, Ondro, pěkně to vybojilo. Nevadí, pojď postav. Ondro! A v klidu! Já jsem zmrzal. Ty se ale je to dobrý gol, mám, vole. On to chytá. Ondro, bacha na tři šlapy. Dneska je to na hovno, no. Ale nevadí. Či tady, Pavle, tady vlevo, jo? Ten je tvůj vnitřní. Kubi, tvůj! Ale... Z toho se dělá, vole, začíná se z toho stávat břeš. Ano, učárí, neboj! Myslím se na to, vole! Osud, nejko tam! Jo, vole! Ten dětí si narysal, vej, bacha tady, vole, stává, vole! A tak co mají dělat, vole? Může, jako nemůžou se rozpůjit. Honzo, musíš vyběhnout, jestli, jo? Vole, komedia zase. Co ne, nech si do toho kecat. No to by ne. Dobře, Ondra, super. Hoši je tady přede mnou. Dobře, Hoši, super. Hoši, tady slomovat to. Nemůže být Pavel na poslední. Na těsno, hráčů, na těsno. No to bylo. Dobře, Ondra, vidu, vklid. Postavíme to, sformujeme to. Dobře, super. Víš tam, Pavle? Ale to už. Ale co to už? Máme. Dobře, super. Dobře,
další 3 minuty dokonce. Tak jo, vole, nevedem o 2 góly, vole, vedem o 1 na 5. Ale 2 body, vole. Honzo, dívej se, kde ho máš. Super, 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 super. Hned, hned se! To musíte vít, vole, ale jo, když jdu do skluzu. Pojďte, Danu, ještě. Jsou tady dva! Danu, Danu! Dobře, Ondra. Penál, dále! Přijdi tam olej do hoj, Jamiro. A tak vole, co byť máme mít mi balon, vole, on ho odkopne. Ale tam rádi, kurva, kecej. Jak to se zase umají? Máš ty. A těsno, až jim hračím, a těsno. A těsno. Dobře, pojď. Rejle, dalej. Pojď, pojď, zase. A těsno, a těsno. Super, ještě na tebou. Super, a kubeš. A dej ho zprávu, vole. Škoda. A dej ho, vole. To je pijec, vole. Yeah. Oši, klid, klid. Ne, žádný klid, pojďme. No tak klid, vole, stejně není balón, vole. A ten je na hovno, vole, s ním se nedá hrát. Ten je úplně děravej. Jim to stačí být, ale. Oši, poslední, jo, nezmějte se tam. No i domácí, balón, jo. A dnes od celé balón na piči. Však máme dva? Kde to háže? Hej! Červená, ne, ruka, vole. Máme aut, máme aut. Máme aut, máme aut. Kubo, zůstaň, nechoď tam. A Honzo, ty taky, jo? Ty vole, to byl úsměv. Chudáku, kučka, vole, tak to mělo li to. To je ono. A to je 10 sekund. Co, 10 sekund? A to by mi to stačí. Dobrá raketa! Pičo, ale to je škoda. Neslyš! Ale ty vás jádá, pičo! Červená, ne, vole! A má ty karty, vole, akorát se mu nechtěli vytahovat, vole. Já jsem to tak neviděl, on to tady nějak vytahoval. Ne, já mu se nechcou vytahovat, vole. Víš co, když pršelo, to bylo vypadá plná, vyšel. A teď kalčelo! On se vtírá každý rok, šlo každý rok. A je to mojí nehra, ne? No nevím. Že? No, však, on to má. Ale... Jo! Je to nezvící. Byl pěkný, Ondro. On dělal šikovně, vole. Pojď, Jura Haller, Jirko. Hoši, dokonce je minuta, dokonce je minuta. Pojď, Jusi, zapíš. Pěkně, Ondro. Jeden, vole. Ne, furt! Hoši, já zodpovědně. Že tam minuta dopadne. Faul, bez faulu, hro. Dobře, dobře, Rade, pojď, pojď, pojď. A pojď, položíme se. No to si se, Pojď, Ondro, pojď si pro něj. Hej, hej, hej. Bez faulu. Dada! Zkus to. Dobře. Rado, ser na něho! Radku, Radku! Radě, ticho, ticho. Se na něho, hraj! Vybere, dobře, Ondro. Dneska no, ale kvalitní. Brzy. To beru v tím, no. No, tak.